Pane docente, já vás vítám na Houseboatu a moc si cením toho, že jste sem přišel. Děkuju. Já děkuji a je to pro mě samozřejmě pochvala, protože znám tento formát a je velmi inteligentní. Děkuju. Já rychle beru dech a vracím se k tématu. Já jsem po této knize dlouho pásl. Mám Afriku, troufnu si říct, docela procestovanou. Mnohokrát mi hlavou běželo, co jsme my Evropani v té Africe natropili a jaké to má důsledky až k dnešku, a chtěl jsem si to pořád někde přečíst. A konečně jsem uviděl Afrika ve vichru svobody, dekolonizace a její důsledky. Vy jste autorem té knihy, kde se to podařilo vměstnat do jednoho titulu. Ano, je to titul, který byl míněn k 60 letům od roku Afriky, což je ten známý rok 1960, kdy největší množství převážně francouzských kolonií získalo nezávislost. Ale maličko se to zdrželo do roku 2021, nicméně byla tady snaha právě využít ten odstup těch 60 let a podívat se na to, jak proběhla ta dekolonizace a co ta dekolonizace způsobila. Já si rejpnu, mě to nedá. To jste zariskoval, ne? To je tak obsáhlé téma, že spousta věců řekne, ale no tak, to je zjednodušené a podobně. Jistě, musíte to zjednodušit, protože v Africe je 54, 55, 56, nevím určitě, celků, každý je trochu jiný. Afrika je obrovsky složitá, kontinent třikrát větší než Evropa, úplně jiná arabská část, úplně jiná subsaharská Afrika, jiný západ, jiný východ ovlivněný děním v Indickém oceánu. Takže dát to do jednoho svazku je svým způsobem trochu drzost, ale ono je to možné, protože já se zaměřuji na tu interakci Evropa-Afrika. Evropa, kontinent kolonizátorů, Afrika, kontinent kolonizovaných. Jak probíhal ten rozchod a co to způsobilo. Se dívám, kolik to má stran, včetně rejstříku 406. To je jako dobrý, že musím se přiznat, že jsem do té knihy měl chuť a odvahu. Kdyby měla 800, ano, asi bych se trochu bál, asi bych se brzdil. Přesně tak, nemůže to být krátké, ale nesmí to být dlouhé. Prosím, pojďme si teda říct vůbec výchozí situaci. Kolonizace Evropa versus Afrika. Já bych začal ještě jinak, já bych začal od svého zážitku. Uh-huh. Já jsem pracoval 2 roky ve svobodné Mozambiku v 80. letech. Byla to osvobozená země a byla tam občanská válka. A položil jsem si otázku, jak to, že ti lidé se nedožili toho štěstí, které jim nezávislost sliboval. Pracoval jsem rok v Angole a byl to rok, kdy nebyla občanská válka, ale pak vypukla a já jsem likvidoval poslední ambasádu České a Slovenské federativní republiky v Luandě. Vypukla občanská válka. A kladli jsme si otázku, proč ta nezávislost nemůže přinést to štěstí. Mm-hmm. A tak jsem se potom nad tím zamýšlel a jako historik jsem pořád bádal nad tou otázkou, jak to vlastně všechno probíhalo, co to přineslo, ale necítil jsem se jaksi kvalifikovaný, protože nebyl ten odstup. Teď ten odstup je, tak jsem ho využil a v té knize Afrika ve vichru svobody, ten vichr svobody, mimochodem to je ta citace britského ministerského předsedy z března 1960, kdy v parlamentu v Kapském městě řekl, že Afrika prochází winds of change, vítr svobody, ale že to bude vichr, to nikdo nevěděl, a co způsobí ten vítr, to právě je vidět velice dobře až po těch 60 letech. Ano, to téma je navýsost aktuální. Já si myslím, že v přeneseném významu takovéto export demokracie, vývoz demokracie do jiných zemí, to vlastně je odraz stejného příběhu. A stejné problematiky. Ano, tady musíme jít přeci jenom trochu zpátky a říct si, co ta Afrika prožila, kde se ten kolonialismus vzal a proč ta dekolonizace byla konfliktní. Víme všichni, že Portugalci a Španělé se vydali do světa, všude začali jaksi vstyčovat ty svoje sloupy a naznačovat, že toto je evropské. Posílali tam misionáře, aby z Afričanů, Aziatů, Indiánů byli najednou křesťani. Nebo linie se malovaly podle pravítek, ne ano, podle dělení nějakých národních. Ano, Evropa zahájila ten svůj export, ale ten export měl samozřejmě ne tuhle tu povahu jaksi vývozu civilizací, ale měl to povahu bohužel taky jaksi exploatační, čili hledalo se zlato, hledalo se stříbro, hledali se rudy a tak dále. Bohužel do dneška vidíte, že
ty vztahy mezi národy bývají často boj o zdroje. Mm-hmm. To si můžeme, to tak jednoznačně můžeme si přiznat. A konec konců každý z nás ve svém mobilním telefonu má kousek svého černého svědomí, protože právě kolután, který je v baterkách, ano. To je velké trápení Afriky. Východní Kongo. Ano. A přesně tak. Přesně. Ale chci se vrátit k té Africe, protože ona zažila ten kolonialismus velmi brutální. Evropani se nedokázali dostat dovnitř Afriky, protože Afrika je kompaktní kontinent, byly tam pouště, byly tam nemoci, byla tam dravá zvířata. Evropané dlouho obchodovali. To je něco úplně jiného než Jižní Amerika. V Jižní Americe a v Americe vůbec se Evropani usadili a splývali. V Africe nemohli splývat, protože byli jenom obchodovali na pobřeží. A s čím obchodovali? Především s otroky. Takže my jsme vyváželi evropský vliv do Afriky a několik staletí to byla strašlivá devastace Afriky, protože miliony Afričanů končily na amerických plantážích a vznikl ten známý Atlantský trojúhelník. Evropa obchoduje, Afričané přicházejí o krev, v Americe pracují a Evropa z toho získává. A takhle se to roztočilo. Takže ten malý přívěsek Asie, který se jmenuje Evropa, najednou začal být pánem světa. Mm-hmm. A Afrika odolávala až do 19. století. Vlastně první takový opravdu nápor na skutečnou kolonizaci Afriky, když Portugalci byli v Luandě 1575, ale první nápor na obsazení opravdu a vynesení té evropské populace do Afriky. To je rok 1830, kdy Francouzi přepadli Alžírsko. A v 19. století to je ten vrcholný moment, kdy ten kolonialismus začíná být přímý. My to obsadíme a my z toho vytáhneme burské oříšky, rudy, tropické plodiny a všecko. A tady začíná teda ta etapa, která končí, nebo vrcholí de facto tím berlínským kongresem o Kongu takzvaně, že, kde se hovořilo o svobodné plavbě na řece Kongo v roce 1884-85 a skončilo to tím nárokem, že kdo zapíchne svou vlajku v Africe, tak toho to bude. A začala ta obrovská věc, které se říká Scramble for Africa, že, kdy teda všichni Evropani najednou zapichovali vlajku a rozervali, Belgičané, Francouzi. Rozervali si tu Afriku, ale ono jich nebylo moc. Když si vezmete, kolik je těch evropských kolonialistických národů a kolik jich tam zůstalo notabene do roku 1960, je jich málo. Že? Mm-hmm. To jsou Angličani, Francouzi, byli to Portugalci, byli to Belgičani, Němce později vymítí první světová válka, Itálie vymítí druhá světová válka a zbývá už jenom trošku Španělů, čili nepatrné množství Evropanů, kteří ovládali tady celou Afriku. A vzniká teda ten kolonialismus opravdu na takové poměrně brutální bázi toho té evropské nadřazenosti, že? Protože my jsme nikdy jaksi nepřistoupili na to, že by ti Afričané byli nějak námravní, nebo že bychom se jim měli mentálně nějak přiblížit. Ne, tam se misionáři prostě v 19. století tvrdě prosazovali křesťanství, Evropané prosazovali prostě ty železnice a infrastrukturu pro to, aby mohli vyvážet ty suroviny. A tak to šlo až do první světové války, která ukázala zajímavý problém, totiž, že Evropané nejsou páni světa, že oni tam byli skutečně, ti Afričané se dívali na ně, jako že to jsou skutečně mocní šamani, ty Evropané, ale první světová válka, kdy jak víte, západní Afrika byla mobilizována na západní frontu do francouzských zákopů. Evropani najednou se ukázali jako být válečníci, to je masakr, to není žádná civilizace, to je problém. A tak potom přichází to zajímavé období v Africe, to meziválečné období 1920, kdy Evropani... Já se strašně omlouvám, já se u toho musím pozastavit, ano. U toho bodu, promiňte, že vás přerušu, hned navážeme. Mně přijde velmi důležitý moment, že vlastně Evropan jako kolonizátor začal ztrácet svoji pozici vůči v uvozovkách barbarským černochům tím, že se ukázal jako barbar. Že on to ztratil vlastně v etické rovině, ano. Tu svoji úctu. To je podle mě velmi důležitý twist point. Který... Ano, ano. Skutečně, právě proto přichází potom úplně jiná doba. To je ta meziválečná doba, kdy třeba Leopold Senghor v roce 1934, to je černý Senegalec, že, který je pofrancouštělý, to už ty černoši i severní Afrika přistoupila do jisté míry na tu kooperaci i kulturní, že, ale on začne vydávat teda L'étudiant noir, černý student, kdy začíná koncipovat ten princip negritude. My jsme černí, ale my jsme taky dobří.
Jo? Běloši se ukázali být jako, že nejsou zase až tak dobří, čili tady začíná úplně jiná rovina uvažování a pak do toho přijde druhá světová válka a změní se světový řád. Mm-hmm. A to je víte, vždycky taková ta zásadní věc, kterou málo ti historikové si myslím berou v úvahu, že světový řád určuje osudy národů. A řeknu, určuje definitivně osudy slabších národů. Že? Takže když potom druhá světová válka ukáže, že Angličané jsou chudáci. Že? Protože Angličané sice se do dneška honosí, že zvítězili ve válce, ale stálo je to veškerou jejich pozici v globálním měřítku. Francouzi se zkompromitovali, protože víme, že Francouzi prohráli, že správu kolonii převzali PT noví generálové, čili kolaboranti. Že? Francie se zkompromitovala. Itálie úplně byla už vygumovaná. Ta jejich představa to obnovení, Mussoliniho představa obnovení Velikého Říma. To už rozmlátili Angličané v roce 1941 v Etiopii a potom později v Severní Africe. To všichni známe, tuhle historii. Že? Takže vlastně co zbývá? Belgičané, no, ty zanikly vlastně za druhé světové války. A ti se navíc totálně teda zkompromitovali strašlivou brutalitou. To je všechno. Takže víte, teď přijdou supervelmoci, Sovětský svaz a Spojené státy a řeknou si, podívejte se, v Africe jsou gigantické zdroje. Já tady se tomu trošičku věnuju a je to zajímavé. Víte, že v roce 1955, to je před tou dekolonizací definitivní, že po druhé světové válce, se v Africe těží 96% diamantů, 71% kobaltu, 60% zlata, 42% fosfátu, 37% chromu, takhle jdete dál. A teď si představte ty supervelmoci, které řeknou, proč by to měli být nějaký ubozí Portugalci, zkompromitovaní Francouzi a tak dále. Takže začne taková ta politika, která nebere ohled na ty tradiční koloniální mocnosti a začne tlačit na tu dekolonizaci. Ale ta dekolonizace má problém, protože oni opravdu ne všude v Africe jsou připravené kádry. Že? Je zajímavé, že po roce 1945 takoví ti vzdělaní afričtí politikové se bránili okamžitému osvobození. Oni věděli, že to prostě jako je nemožné, že se to nedá. V Africe totiž vznikly přeci umělé celky. Máte do dneška, když se podívám na hranice severní Afriky, to jsou prostě čáry, fakt jako kdyby to někdo maloval. To se malovalo v Evropě podle pravítek, že? A teď tam máte různé národy a přeseknuté národní komunity a tak dále. Je to naprosto nesmysl. To jsou gigantické celky, jako třeba Mali, že jo, máme. Budeme asi hovořit o Mali, protože tam máme vojáky. Položte si mapu Mali na Evropu, to je třetina Evropy, to je gigantický celek, nesmyslně černoši, tuaregové, spousty kmenů a tak dále. To jsou gigantické. A teďka máte vytvořit, prosím, z ničeho nic, nějakou národní státní identitu. To je právě ono. Měli to vůbec někdy? Protože to je kmenové prostředí. Základní myšlenka je toto. Máte vytvořit stát a nemáte státní identitu. To je problém Afriky. Víte, v Americe to bylo. Tam ti Evropani, Indiáni, Černoši splynuli a oni věděli, že jsou teda Bolivianos, Venezolanos a tak dále. Ale v Africe nic takového nebylo. A tam je ten problém, jak si vytvořit nějaké povědomí identity toho státu, který je na mapě a který takhle bude vyhlášen nezávislým, je téměř nemožné. Obafemi Awolowo, pardon, to je vynikající nigerijský politik, říká, že jenom bezvýznamná část Nigerijců má nějaké povědomí o politice. To je ono. Já jsem se na tohle chtěl zeptat. Jinými slovy, ono je to vůbec nezajímá. Řeší se kmen. Maximálně možná historie kmene, možná ano, rodová, ano. Ale budoucnost ano, se v Africe neřeší. Tam je vysoká identita klanu, další identita kmene a pak už to je teda jako trošku jako problém. Jsou tam výjimky, protože Portugalci byli v Angole od roku 1491, kdy tam poslali tu misi, která tam pokřtila toho krále Konga. Tak existuje v Angole pojem, kterému se říká Angolanidade, čili všichni vědí, že patří do Angoly, ale to je skoro bych řekl výjimka. Jinde to těžko najdete. Že? A teď tohle to máte udělat a navíc ještě řekl bych, že ani ta úroveň není tak vysoká. Já přečtu ještě jeden citát, který mám moc rád a je takový trošku provokativní. Britský guvernér Kenny
Keňa byla dost rozvinutá země. Víme, že na Keňské vysočině se usadila spousta bělochů. Je tam odsud film Out of Africa, že z té Keňské vysočiny. A v roce 1947 po válce říká britský guvernér Philip Mitchell, že britskou úlohou je, pozor, civilizovat masu lidských bytostí, které jsou dnes na velmi primitivní, morální, kulturní a společenské úrovni. Za 15 let budou nezávislí. Zvládnou to? To je ta otázka. To je ta? To je... A jsme u bolesti, u smutku, u do dneška tekoucí krve Afričanů. Ano, ano. A teď začne teda takový ten tlak, že dobře, osvobodíme se. Ten tlak začal v Severní Africe a měl svoje opodstatnění. Severní Afrika měla identitu, aspoň tu islámskou. Mimochodem Tunisko byl už tradiční útvar, měli tam beje, čili krále. Maroko je království tradiční, že kdysi to byla i taková velmoc. Egypt je taky jasná veličina, že? Takže problém byl s tím, že Alžírsko patřilo Francii. A Libie, že to byly tři vlastně takové trošku slepené oblasti. A sudánská vazba k Egyptu a to je, k jejich vlastnímu příběhu. To je nilské údolí, které spojuje Súdán. Severojižní problém, který tam běží stále. Vždycky prostě Súdán bude to, co je Egypt, nebo ty odlesky tam vždycky budou. Tak tady jakási identita byla a přesto to šlo docela složitě. Tady teď bychom... Kdyby se to mělo říkat podrobněji, tak bychom museli narážet na ty kroky, víte, protože dekolonizace by byla úspěšná, kdyby měla ten čas vyvinout domácí administrativu, vyvinout domácí kádry, domácí programy, domácí identitu, dát těm lidem čas, aby za těch 300 let, co byli v Latinské Americe, aby pochopili, že jsou teda součástí nějakého celku. Ten čas ale tady nebyl. Ale my bychom je tím stejně vlastně... Já řeknu to strašné slovo, převychovali. My bychom jim naroubovali do hlavy evropské vidění státních útvarů. Ono se to udělalo a zjistilo se, že to jinak nepůjde. Což vlastně stejně v globálním světě není možné, musí existovat jakási platforma, která, na které se mohou ty státy nebo lidé vůbec setkávat. To je ano, pravda. Ano. To je pravda. Já bych k té gradualitě řekl, že Francouzi udělali pro to docela dost. V roce 1946 přichází ta Union Française, francouzská unie, kdy jako se nabídlo, že všude budete mít nějaké sněmy těch území a budou tam ty černoši delegováni. Že? To už ale začíná odboj na severu a v roce 1956 jsou nezávislé Tunisko a Maroko. Krev tekla velice. Mezitím v roce 1954 začíná strašlivá válka v Alžírsku. Takže ani ten sever není jednoduchý. Angličani byli vypoklonkováni z Egypta, že tou revolucí 52-53 těch důstojníků a tím pádem odešli i ze Súdánu, což je ta logika, o které jsme mluvili. A zase ten přesah k dnešku, že v podstatě vojenská role na politickém chodu Egypta je klíčovým momentem Egypta do dneška. A možná zaplať pánbůh za to. To ještě teda je velmi provokativní věta, ale možná to tak no, je. No tak vzpomeňme na arabské jaro a uvidíme, jak se tam nepovedlo cokoliv jiného. Takže je to tak. A tak ti Francouzi jako naráželi na ten odboj a nikomu se upřímně řečeno Francouzům, Angličanům, Portugalcům nikomu se nechtělo, že? Protože ta Afrika jsou přeci jenom gigantické zdroje, ze kterých se dalo žít. Že? No a teď je ten tlak takový, že začínají ty supervelmoci OSN, Mezinárodní organizace, podporovat různá ta odbojová hnutí. V roce 56 teda Súdán, Tunisko, Maroko. No a potom už Francouzi pochopí, že to musí ještě dál povolit, tak v roce 56 vychází ten Deferův zákon, který umožňuje volby v každé z těch francouzských zemí a vznik vlastně domácí vlády a domácího parlamentu. Než se tohle všechno domyslelo, tak přichází de Gaulle kvůli katastrofě v Alžírsku a de Gaulle v roce 58 nabízí Union Française, Francouzskou unii, budete mít úplně svoje státy, ale pod francouzskou vlajkou budeme jako taková konfederace. Všichni to schválili, jenom Guinea to v roce 58 odmítla, a to proto, že už 57 je nezávislá anglická Ghana, která na tom byla jaksi civilizačně opravdu dobře, i když potom to také nebyla žádná sláva. No a pak jako je vidět, že ten francouzský plán na nějakou tu Union Française ztroskotá právě na tom guinejském případu a v roce 60 následuje ten rok Afriky, kdy to Francie opouští. Ale přichází právě, víte, taková ta myšlenka, že
odejdeme tak, abychom jako co nejvíce zůstali. Někde necháme armády, všude necháme instituce, někde necháme takovouhle pomoc, tamhle tu pomoc, tady ty pomocníky a tak dále. Takže jako je tam ta myšlenka, že dobře, tak tady máte tu nezávislost, vy to moc nezvládnete a my vám tady budeme jako z pozadí jako trošku radit. Můžu se zeptat, mně vždycky připadalo, ale to byl takový jako úplně jako laický pocit na cestách, že Francie právě, odkud se stáhla, tak se stáhla poměrně rychle, ale vždy tam vznikl veliký nepokoj. Vlastně, že jako kdyby chtěli právě, aby to nezvládli. Že... V té knize je celá ta kapitola věnovaná tomu pojmu, kterému se říká Fransafrik. Původně to byl takový žartovný termín spojit si Francii a Afriku a pak se z toho stal terminus technicus. Jeden z francouzských spisovatelů říká, že Fransafrik je nejdelší skandál republiky. Oni prostě odcházeli tak, aby co nejvíc zůstali. Že nechali armádu v pobřeží Slonoviny v celé řadě dalších zemí. Jo? Takže tam byla taková ta myšlenka skutečně z pozadí řídit ty takzvaně formálně nezávislé země. No ale takhle se to jako vyvíjelo, Angličani odcházeli taky, 1960 Nigérie, 61 Sierra Leone a tak dále, pak přicházejí problémy, protože každá z těch nezávislostí má za sebou nějaké politické i partizánské takové zákulisí. Pro Angličany asi nejhorší byla ta Kenya, to hnutí Mau Mau, které tam začalo likvidovat ty farmáře na Keňské Vysočině. Byly z toho velké masakry, to jako Angličani nikdy se k tomu moc nepřiznali. Ale v těch 60. letech vlastně to všecko víceméně končí, až to jde do takových těch malých kolonií, jako je třeba Mauritius a tak dále. Odcházejí všichni ostatní Španělé 1968 ze španělské Guiné, což je rovníková Guiné, a zůstávají jedině Portugalci. A teď se na ně snese ten hněv světa. Jak to, že vy Portugalci, nejmenší zemička, bezvýznamná zemička, salazarovská diktatura. Jak to, že vy tady zůstáváte? Že? Tak to ne. A teď přijde taková ta zajímavost, víte, takové té světové politiky, že třeba v Bissau se sejde 6 chlapíků, mladíků, řeknou, my jsme nějaká odbojová organizace, pošlou do světa manifest portugalské vládě, v Turánu celý svět, těch 6 kluků, uzná, že to je teda mluvčí všeho lidu, že jim budeme pomáhat a skutečně začnou všichni pomáhat. Oni postaví partizánskou armádu a začíná válka. Takže od roku 61, to je Angola, 63, Portugalská Guinea, 64, začíná ta poslední koloniální válka. Já jsem tomu věnoval jeden titul, který se jmenuje Poslední koloniální válka. Do roku 74 Portugalsko, které prohrálo jedině v té portugalské Guineji, tam se nedá v tom blátě válčit, takže tam moderní armáda utonula prostě a byl konec. Ale oni vyhráli de facto v Mozambiku a v Angole, což byly rozhodující věci. Ale Portugalsko bylo tak diskreditováno, že v roce 74 vypukla ta známá Karafiátová revoluce. Která se pak krásně propojovala s naší sametovou a Portugalci poslali do Československa tehdy velikou kytici. No ta sametová je ještě tady je velký takový mentální skok k našemu příběhu. Ano. Ale ta revoluce, to je teda ta demokratizace, proto ta vazba na tu sametovou, že oni řekli, my teďka jsme svrhli ten starý režim, budeme demokratizovat a demokraticky, jak si nabídneme demokratickou nezávislost koloniálním národům. A ukázalo se, že koloniální národy jako nebudou demokraticky dekolonizovány, že tam prostě pouze půjde o dohodu s ozbrojeným hnutím. Což šlo v Mozambiku, to šlo v portugalské Guineji a nešlo to v Angole, protože tam byly 3 kohouti na jednom smetišti. A to je právě zajímavý důkaz toho, víte, kdo vlastně instrumentuje tu touhu po nezávislosti, když to řeknu tak trošku ironicky, že? Protože jedno hnutí v Angole MPLA podporovala Moskva, druhé hnutí FNLA podporovala Washington, třetí hnutí UNITA nejdřív podporovali Číňani a potom, když zkrachovala ta FNLA, tak to podporovali Američani jakožto demokratickou opozici. Ale to jsou všechno vlastně ty vlivy, víte, takové, aby už ti Portugalci z té bohaté Angoly, ropa, diamanty, už aby byli pryč a otevřel se ten prostor pro jiné síly.
jiné síly, které tam přijdou a domluví se s těmi novými pány. Že? Takže jak se tomu říká demokracie? No, ale dobře, ale s mnoha aspekty platnými. Víte, tam je zajímavé, že Portugalci skutečně nabídli to teď, buď přijde OSN, my tady uspořádáme volby a ty lidé řeknou, co chtějí. Chtějí zůstat u Portugalska, chtějí mít nějakou federaci, chtějí mít nezávislost. Nikdy k tomu nedošlo. Nikdy k tomu nedošlo. Vždycky to bylo prostě předání tomu nejozbrojenějšímu hnutí. Dokonce v Angole to bylo tak, že vlastně Portugalci utekli, tam to vyklidili a nechali vyhlásit nezávislost ve stavu občanské války, kde teda proti sobě stříleli tři hnutí podporované ze všech okolních států, že naprosto katastrofální občanská válka. A toto byla nezávislost, ale která těm lidem nemohla přinést, jak říkám, blahobyt, protože nejdřív koloniální válka, potom občanská válka a pořád se vám táhne strašlivý konflikt. Nedošlo prostě k žádné dohodě. Že? Takže to je taková smutná událost. No a pak už budou jenom ty poslední případy, že to jsou ty běložské režimy, Rodézie, to by se dalo o tom dlouze povídat. Tam byla běložská menšina. Nejznámější případ samozřejmě běložské moci je apartheid v Jihoafrické republice. To všechno se vyladí, ale jako bolestně, že? Protože Portugalci jako běložská menšina, přitom je to trošku složitější, museli opustit vlastně ty kolonie. Představte si, že do 9 tenkrát milionového Portugalska přišlo 500 000 bělochů a těch mulatů z těch kolonií a najednou to revoluční Portugalsko muselo uživit nějaké lidi, kteří nic neměli. Podporovala se kolonizace a teď najednou ty kolonii se vrátili zpátky. Že? Takže to je jako neštěstí, protože odešly ty kádry organizující, administrátoři a tak dále, takže ty země jako na tom nic nezískaly. V Zimbabwe došlo také k té nezávislosti, která vlastně podpořila ten černožský element proti té běložské kolonizaci. Víte, nedošlo, škoda, k té domluvě těch ras, kultur a tak podobně, tak jako tomu bylo v té Jižní Americe. Já to pořád říkám jako příklad, protože tam skutečně ty indiáni, černoši, běloši, všechno se to nějak promísilo a všichni mohli zůstat vedle sebe. V Africe se to nestalo, nastalo něco, čemu bychom mohli říkat trošku jako ta černošská pomsta za kolonialismus, že ti běloši byli vytlačováni, nebo byli nějak marginalizováni, nebo byli prostě nějakým způsobem omezeni, což je případ i konec konců toho uzavření apartheidu v roce 1994 v Jižní Africe, kdy najednou běloši ztratili to privilegované postavení. Tady se ta dekolonizace jako uzavírá. Je to proces v každé zemi trochu jiný, v každé zemi trochu bolestný, ale to, co je zajímavé, co přijde potom. Že přijdou vlády, které velmi těžko řeší tu situaci, jak to zvládne. Já s dovolením teď využiju toho, že jsme jako v důležitém mezníku a zkusím si setřídit alespoň v základních bodech to, čím jsme prošli, nebo co jste nám povyprávil. První mezník, zkrátka zámořské plavby, kolonizace vedená, řízená Evropou a mentálně vedena tím, my Evropané jsme nadřazení. A můžeme to obsadit. Na to nastupuje i vlastně úcta ze strany obyvatel Afriky, daná tím, že běloch je mocnější, silnější, ovládá techniky, technologie, zbraně, nástroje, které jim jsou nedosažitelné. Vlak. Takže běloch je obrovský, myšlenkově. Skočím do toho. Rhodesova kolona pioníru 1890 přijede tam, kde je dneska Zimbabwe. To se budeme jmenovat Rhodesie. A 97, 7 let poté tam přijíždí první vlak. No, to je neuvěřitelné. Za 7 roků najednou obrovský stroj. Ještě navíc. Ano. Bílý pán je mocný. Ano. Přichází, dělám obrovský skok, první světová válka. Bílý pán se diskredituje svým barbarstvím a nějakým způsobem začínají vznikat myšlenky, co kdyby to tedy mohlo být jinak. Toto je navázáno druhou světovou válkou, ta diskreditace je veliká. Vzniká tlak jednak z euroamerického světa, který si říká, pojďme si to přerozdělit my jako nově vzniklé velmoce, které řídí nově ustavený řád. A vzniká tlak ze spodu, který se chce ten černošský lid zbavit toho jaha, té bolestné kolonizace. Lze to takhle strašně zjednodušit? No, je to takový rámec. Víte, všude to probíhá jinak. Já bych řekl třeba Maroko. Ano.
Maroko je tradiční monarchie, kde Francouzi obsadili velmi pozdě, 1912, ještě ke všemu Španělům dali španělské Maroko a Španělé, kteří nedokázali administrovat ani sebe sama, tak měli teda tento proužek. Maročani nikdy to neuznali, takovou věc. Jo. Takže vždycky tam byla touha jako ty Francouze a ty Španěli víceméně jako přehlížet nebo vyhnat. Měli také svého panovníka, ti Maročani. A když za druhé světové války tam přijdou Američani, to je ta operace Torch, listopad 1942, Američani dělají v Maroku a v Alžírsku základny, aby vyhnali Němce z Tuniska potom, že? Tak tam přichází ti Američani, nikoliv Angličani, ale Američani, a Roosevelt mluví s králem Hassanem bez francouzské přítomnosti a vlastně říká, my Američani, což je nová supervelmoc, my vám de facto nabízíme rovnost. To, co vám Francouzi nabídli. Jinými slovy, on říká, my ty Francouze tady jako moc nepotřebujeme a my vás víceméně budeme podporovat. Jo, takže to je ta situace druhé světové války, která tím zamíchala takhle strašně. Skutečně po druhé světové válce je tady nekolonialistické Spojené státy, je tady Sovětský svaz, který nemá rád ty západoevropské kolonialisty a to jsou tak mocné síly, že vlastně postupně budou vytlačovat. Je tady konec konců i ta Čína, která sice měla svých problémů až nad hlavu, že do konce 50. let, ale potom začíná pomalinku taky hrát tu velmocenskou roli a začíná pronikat do té Afriky. A tady už ty tradiční koloniální mocnosti evropské už jako nehrají dost dobře tu důstojnou roli a budou postupně vytlačeny. A teď v tom kotli, ve kterém se vaří ta až současná historie, až současný příběh Afriky, máme myšlenkové nastavení obyvatele Afriky, který nekouká ani na ten státní celek, natož na celoafrickou nebo dokonce světovou nějakou metodu rozdělení sil, který je orientovaný hlavně na rod a na kmen, takže nemáme tu kompatibilitu se státními celky. Máme tu ustavování nového světového řádu, dvě obrovské velmoce, Ameriku a Rusko, nebo Sovětský svaz, které chtějí posilovat vliv, které chtějí získávat zdroje a do toho začíná vstupovat Čína, která postupem let začíná posilovat. Zapomeňte na ještě jedno, během té meziválečné doby takového jakéhosi sladění a té spolupráce vznikla africká elita. Tam vznikly černošské kádry, ale třeba i v severní Africe, kádry, které věděli, co chtějí. Oni chtěli tu nezávislost. Oni si mysleli, že to půjde. Oni si mysleli, že to půjde v tom koloniálním celku. Čili oni nepočítali s tím, že budou mít pod sebou jako ten lid, který on by je podporoval, to heslo svobody je pro každého velmi svůdné, že jo? Ale nepočítali, že nastanou ty problémy. Takže ta africká elita už dokáže. Před první válkou to nedokázal, ale po první válce začíná a po druhé válce jasně formuluje program osvobození. A do toho tím jde do noty těm supervelmocem. Že? Takže to je ten tlak, který tady vytváří to, že my chceme se osvobodit, my už na to máme právo, my máme už určité kádry. Že? Pak se ale ukáže, že to nejde. A pak vy jste chtěl mluvit o další etapě, to je ta etapa nezávislosti. A ta je zajímavá, protože ta etapa nezávislosti ukázala, jaké tady budou problémy. Já bych řekl ten problém Nigérie, jestli si na to vzpomenete, v roce 60 je vyhlášena nezávislá Nigérie, gigantický stát. Ta Nigérie vždycky zápolila s tím, co to vlastně je, ti jezdci pouštní na severu, ti lidi tam v tom pralese na jihu, že jo, Igbové na východě, Jorubové na západě, absolutně jiné kultury, jazyky a tak dále všechno. Jak to dáme dohromady? Jo? Tak oni chvíli jako se tam diskutovalo, co s tím. V roce 66 přichází strašná věc, že vyvraždili všechny významné politiky, čili přichází, víte, v tom zoufalství, jak řídit velký africký stát, který není kongruentní, jaksi, v tom zoufalství přichází tyhle ty militaristické síly. Já budu ještě mluvit potom o belgickém Kongu. A ty síly prostě hledají nějaký model. 66 prostě vojenské vlády, 67 vyhlášení nezávislosti republiky Biafra. Uhum. To je vám kruciální otázka, protože Igbové na jihovýchodě Nigérie řekli, my jsme národ, my máme identitu, my chceme národní stát. My nechceme tenhle
koloniální, my chceme národní stát. A teď co z toho bude? A teď celý svět nevěděl, co má podporovat. Budeme podporovat ty, co chtějí. Oni na to mají právo. Budeme podporovat federaci, taky má na to právo udržet ten mír. Tak a začíná problém, který se vyřeší po Africku. Čili válka, milion mrtvých a krásná slova o míru v roce 1970, kdy Biafra je zlikvidovaná, že strašlivý hladomor, obrovská ostuda Afriky, ale ukázalo se, že my musíme udržet ten koloniální stát, že kdyby všichni chtěli po těch kmenech a národech se rozpustit, tak by z toho byla nekonečná válka a znovu by se rozdali karty a nastalo by to, co zastavil kolonialismus, budiš mu to příštěno, kdo bude, zastavil kmenové války. Ty by zase začaly. Takže tohle to byla taková ta otázka, která se řešila i v Kongu, že? Belgické Kongo 1960, Belgičané odcházejí z toho obrovského komplexu 2,5 milionu kilometrů čtverečních Konžská pánev. Belgičané odcházejí s tím, že oni nebudou schopni se řídit a my tady v podstatě necháme armádu i poradce, budeme jako z pozadí jim říkat, co mají dělat. A Patrice Lumumba jim tenkrát řekne, že my vás tady už nechceme, vy jste nás tady vraždili, vy jste nám sekali ruce, když jsme nedodali ten kaučuk a tak dále, vy jste zločinci a jděte pryč. Což ne, že by neměl pravdu. Je pravda. Bohužel v tu chvíli začíná masakr Belgičanů a začíná občanská válka všech proti všem. Protože nikdo neví, komu patří ta svoboda. A protože tam není ta identita toho celku, ona není možná. Tak začínají separatistické tendence, oddělí se Katanga, oddělí se Kivu a tak dále. No a máte tady vlastně stát, který těžko se dá dohromady, takže po té nekonečné občanské válce, při které přijde ten Patrice Lumumba o život tím nestoudným způsobem, že ho teda vlastní lidi de facto podřežou, tak přichází Mobutu, že Mobutu Sese Seko Kuku Nkbendu Vazabanga v roce 65, ta vojenská diktatura. Takže víte, ty státy se potom udržují zoufalými prostředky a jako na nějaký blahobyt a na nějaké velké štěstí si budeme muset počkat, nevíme jak dlouho. Že? Tak to je ta historie, která potom má ještě takový ten ekonomický aspekt. Víte, že já se ptám, kdo přišel po tom, co odešli ti evropští kolonizátoři. A odpovídám si, přišli ti mocní tohoto světa, což nejsou ani ty supervelmoci přímo, ani ti bývalí kolonizátoři, ale jsou to ti jejich exponenti, což jsou vlastně nadnárodní společnosti, jsou to podnikatelé, jsou to takové ty různé vlastně kontaktní společnosti, které jaksi rozsévají dobro, ale ten efekt není zrovna pro ty Afričany vždycky dobrý. Já potom ještě možná řeknu nějakou statistiku k tomu roku 2020, která není pěkná. Takže uvidíte tam třeba takové situace, že zůstanu u té Nigérie. Společnost Royal Dutch Shell, která těží na jihu Nigérie, tam, kde byla ta válka, těží tam ropu, tak tam způsobuje hroznou katastrofu životního prostředí. Že? Tam teda lidi si nemohli léta nabrat vodu z potoka, protože tam byla nafta. Lidi nemohli na poli nic sejít, protože to pole, jak zapálili tu ropu, tak tam byla nějaká škvára. Že? Takže do světa šel Ken Saro-Wiwa, to byl aktivista za životní prostředí a říkal, podívejte se, co nám dělá ta šelka tady. A teď dostával medaile ten Ken Saro-Wiwa. Ty seš správný ekologický aktivista. Teda. No a tak vrátil se domů v roce 95 a v Nigérii vládnul diktátor Sani Abacha, což jsou typické skorumpované diktatury. Že? A co se stalo? Ken Saro-Wiwa a několik jeho kamarádů byli odsouzeni k smrti a popravení. Poenta, Shell zvýšil těžbu ropy. No jasně. To je ten osud Afriky, který měl ležet na srdci. Já jsem prosím vás byl v Mozambiku, když byla občanská válka. Když jste viděl ty lidi, kteří jsou dobří, nekonečně dobří. Lidi, kteří nemají nic a nabídnou vám i tu kaši, prostě tu strašlivou kukuřičnou kaši, co tam pořád jedí. Nemá to vůbec žádnou chuť. Já jsem tam taky ochutnal. Ale oni vám to nabídnou, jsou tak dobří. Ale je to jejich celý majetek. To je jediný, co mají. A oni vám nezávidí, že máte hodinky, boty, to si uvědomíte, že
Že prostě, co to všechno máte? Mě v Mozambiku šokovalo, že tam opravdu chyběla celá generace lidí. Na no, ulicích jasný, jsem jasný. Prostě neviděl v podstatě dospělé chlapy. A já jsem tam zažil tu občanskou válku, o které vy mluvíte. To byly útoky toho Renamo, co se stalo. Že? Vládlo tam to Frelimo, kterému se předestíral, že teda dobře, tak bylo nějaké promoskevské původně. Oni chudáci obsali ústavu ze Sovětského svazu. Já mám ještě doma tu první mozambickou ústavu z roku 75. Je něco strašného. Čtete o státě dělníku a rolníku, kde není ani jeden dělník. No, jo, tam kde, by pár, tam kde by se tam vzal. A teď tam vidíte prostě ten nesmysl, že jo, oni neumí řídit ten stát. Že. Ale proti tomuhle tomu marxistickému modelu tam byl jaksi instrumentován ten model jakoby oponentní, to bylo to Renamo, že ta Resistencia Nacional Mozambik. A teď já jsem žil v té oblasti, kde oni útočili. Takže tam bylo denním chlebem, že ty ženské v těch proutěných chatrčích šly spát mimo tu chatrč, vykopali si jámu vedle chatrče, protože říkali, když nás přepadnou a zapálej to, tak já to dítě tady v té jámě ještě jako uchovám. Neměli vůbec nic, měli jenom obavy o život. A tam skutečně se stalo to, že přišla prostě z ciziny ta bojůvka Renamo, zapálili to a všechno utekli, pak přišla mozambická armáda, která to jakoby osvobodila, zapálila ten zbytek, aby mohli nafilmovat vítězství. Bylo to nekonečné neštěstí národů, které prostě žili v tomhletom strašném světě. Chci říct, já jsem to neřekl ještě, že ten bipolární svět, jo, to jsem říkal na tom příkladu Angoli, si tam vybudoval tu svoji agenturu, že vlastně tam byly ty takové ty provýchodní, prozápadní síly a ty spolu ještě ke všemu bojovali, takže to je příklad té Angoli a Mozambiku, kdy to neštěstí mělo tu podobu drastické občanské války. Že? A pak tohle to skončí, víte, přichází to období té takzvané demokratizace, které je taky trošku jako komické, protože když se podíváte na Afriku v roce 90-91, i ten nejhorší diktátor přijal demokratickou ústavu v Africe. A vznikne tam model, který já bych popsal nejlíp na Angole nebo Rovníkové Guineji. Rovníkovou Guineju nikdo nezná, já jsem o to psal článek do dějin a současnosti, protože mě to hrozně baví, že tam máme nejstaršího diktátora. Od roku 79 tam vládne Teodoro Obiang. A to je typická africká situace dneška. Rodina, která prostě vlastní stát a ta rodina ho vlastní a žije bohatým způsobem. Mladý Teodor, zvaný Teodorín, si koupil pozůstalost Michaela Jacksona, skoupil si tolik domů v Paříži, že tam prostě soudy už jako nad tím začaly kroutit hlavou. Tahle ta rodina žije proto takhle blahobytně a má ten stát, kde teda staví všechny možné věci, protože polovičku teda toho výnosu ropy, tam se těží v šelfu ropa, polovička jde teda těm těžařským společnostem západu. Čili oni živí klan vládnoucí a nadnárodní společnosti. A to je model, který funguje. Proti tomu dneska nikdo nic nemá. Totéž v Angole. V Angole taky od roku 79 byl José Eduardo dos Santos, že jo? Slavný angolský prezident dlouhodobý, který původně byl marxista, pak už vůbec nebyl marxista, že když se to nehodilo, tak prostě nebyl. V roce 2017 ho vystřídal současný prezident João Lourenço, ale co mezi tím? Páně prezidentova dcera, že Isabel dos Santos, je první africká miliardářka, protože tam se těží ta ropa, že? A půlka jde na západ v pořádku, tak z toho mají teda ti jiní, ti páni světa. Půlka jde tomu klanu, který to ovládá, že? A téměř nic se nedostane na lidi. Zeptejte se Angolanů, kteří jsou tady, že nemají pořádné školy dneska, ale Isabela dos Santos má akcie v Belgii, všude, prostě na světě. Že? Takže vlastně ta kolonizace prochází svým metamorfovaným bytím a podílí se na té kolonizaci místní elity, ano, a nadnárodní korporace, kryté vládnoucími státy světa. Ano, takhle to mínili původně ti evropští kolonizátoři, že oni zůstanou a budou to takhle ovládat, ale oni byli vytěsněni teda těmi nadnárodními, protože dneska už ty národní nemají smysl, že jsou to obrovské korporace. Řeknu vám ještě jeden příklad. V Zambii, což je obrovská země. Nádherná země. Nádherná země. Bohatá na všecko, na co si vzpomenete. Od mědi všechno. Těží měď společnost, která se jmenuje Glencore. Ona tam není přítomná, ona tam má dceřinou společnost Mopány. Jenom řeknu, že ten Glencore
prosím vás, sídlí ve švýcarském městě Bar, který nenajdete na mapě, to je vesnice. A tam sídlí koncern, který má 60% kontroly světové těžby mědi. To je ten, to není monopol, to je oligopol, že? Prostě všecko. A on tam má teda tu firmu Mopany, která těží měď, tam ten Copper Belt, mědní pás, že samozřejmě. A teď se tam děje toto, oni teda těží, oni dávají takzvaně lidem práci, že jo, tak měď je potřeba pořád. No a ta firma Mopany platí daně na britských panenských ostrovech, teď jsou burzovní operace, převody majetku a tak dále, výsledek 0,6% zisku dostává Zambie. To je strašné. To je strašné. To je strašné. Všechno ostatní jde pryč. Takže víte, já oceňuji každou pomoc. Vůbec nejsem proti tomu, když kdokoliv pomáhá Africe, cokoliv, postavme školu v Africe, cokoliv tam, dáme tam ty kola, které tam budou potom rezatět v té Gambii. To je takový trošku zvláštní projekt, no to je to nic. Ale dejme jim cokoliv, ale stejně nevynahradíme ty obrovské ztráty, víte, které vytvářejí to, čemu Angličani k tomu kdysi říkali indický dluh. Já ještě skočím trošičku. Indický dluh říkali, protože zakázali Indům, aby vyráběli látky, že? A Indové dávali suroviny za lacino, a Angličani posílali drahý látky, že? Proto Gandhi potom začal na kolovrátku točit tu nitku, aby řekl, teď to bude jinak. Jo? Protože Indové, ať pracovali, jak pracovali, tak pořád nějak jako byli chudí a pořád... A dostali se k tomu místu, kde vzniká ten velký profit. Ano, ano, ne, oni upadali do dluhu. Jo? Ano. To je to samé, je se Bolívie, Cín, tam ať pracuje jak chtějí, tak když bude hodně cínu, tak klesne na burzách cena a oni jsou chudí. Když bude málo cínu, cena je vysoká, ale jeho málo. Což vůbec vnímání dluhu jako hybatele vývoje světa je teda úplně speciální téma. Úžasné. No, ještě bych mohl mluvit o tom, jak se zbavují africké země dluhu, že je někdo odluží, takže je dále zadluží. Aha. Což jsou taky obrovské operace, takové jako trošku špinavé finance. Bylo by tedy, jako je mi z toho na konci strašně úzko a smutno, protože nevidím výsledek. A představuju si diskuzi pod tímhle videem, která tam poběží. A moc se na ní těším a moc se na ní zvědavý. A promiňte, dořeknu to. Ano. Mohlo by to být vzdělání? To jste udeřil hřebík na hlavičku. To je zásadní věc. Víte, dokud budou trvat, včetně Mezinárodního měnového fondu, na tom, že africká ekonomika je slabá a že lidé si musí platit školné. Dokud nebude vzdělání, dokud ty lidi nepochopí prostě ty trendy, dokud nebudou opravdu spolupracovat, dokud se jaksi neuvědomí jako aktivní občané, tak bude všechno špatně. Vzdělání je jediná cesta, která bohužel dneska ještě nefunguje. Je to samozřejmě na postupu, jo? Kdybyste sledoval počty zakládaných univerzit, je to až komické, kolik jich je teda v Africe teďka, nemůžou mít na to lidi, ale prostě je to takový trend. Nicméně je to tendence, která přinese nějaký výsledek, ale za léta je to. Což byla ta myšlenka, víte, té graduální dekolonizace. Belgičani, když opouštěli belgické Kongo, tak nejdřív připravili takzvaný 30-letý plán. To bylo dobře míněný, jako 30 let, my tady uděláme tyhle ty kroky, všichni budou vědět, o co jde, že jo, my to prostě ty programy přiblížíme a oni prostě vstoupí po 30 letech, jak si uvědomili do nějakého svého státu. Všichni se jim vysmáli, tak ne, to musí být hned. Jako, no, bylo to takový, jaký to je. A byla z toho občanská válka, že jo, a byla z toho katastrofa. Úžasné. Takže toto, a víte, já jenom ještě skončím tou bilancí. A říkal jste rok 2020, ano. Že ano. Když jdeme tedy k tomu výročí roku Afriky, tak jsme skutečně smutní, jak se správně říkal. V Nigérii z 205 milionů obyvatel, já nevím, jestli to je pravda, může jich být 250. Mm-hmm. Brzy jich bude 400, víme. Žije 82 milionů v chudobě. Tanzánie hlásí chudobu u 34% z 50 milionů obyvatel. V Keni, Kenia má 48 milionů obyvatel. Všimněte si, jak strašlivě narůstá počet obyvatel Afriky, kde se ztrácí všechna ta pomoc, že všechny ty věci, už jenom tím, že lidi jsou, když to řeknu, nevzdělaní a nevědí, co to může mít za následek, že to přelídnění. A teď jdete dál. V Keni 36% lidí trpí chudobou. Středoafrická republika je černá na
Global Hunger Index, jo, to je nejhorší země. A teď sociální tragédie zažívají v Zambii, každý pátý člověk je HIV pozitivní, do toho jdou ještě tyhle faktory. Takže ta Afrika je opravdu ve velmi špatném stavu. A pak je to v tom roce 2020, já jsem nedávno byl v Maroku a jenom uzavřu tím, co, s čím musíme počítat. Když jedete v Maroku, vracíte se zpátky do Seuty, abyste se dostal do Španělska, tak jedete přes takový překrásný kopce, dole máte vynikající přístav Tanger Med, ten gigantický přístav Maroko. Milové kroky dopředu, takže pochvala. Jo. Některé země to zvládají. Zajímavé, že to jsou země zase takové, kde ta demokracie jako má svá omezení. Třeba tady ta monarchie se moc té demokracie neptá. Ale chci říct, jedete do té Seuty a tam na té silnici na každém patníku sedí černoch. To není Maročan, ale to je černoch někde z nejtemnější Afriky, jak se říkalo. A ten čeká na večer, až se bude prostříhávat do Španělska, do té enklávy Seuta, že aby se dostal do evropského ráje, protože on ví, že Evropani byli bohatí, mocní, schopní a že on nemá v té Africe bohužel žádnou šanci, protože tam je prostě ekologická, ekonomická, já nevím, jaká jiná katastrofa, že válčí se tam také všude. Možně ve východním Kongu máte asi 7 armád pořád v akci, že? Tam je to strašné. A tak, no. Takže bohužel ta Afrika by si zasloužila větší prostor a my bychom se tomu měli taky věnovat, protože upřímně řečeno nemyslím si, že nejlepší pomocí je to, že pošleme pár vojáků do Mali, že kdybychom tam poslali pár učitelů, že bychom udělali lépe, ale to samozřejmě není tak populární a nikdo to po nás nevyžaduje. My jsme, řeknu takovou nepříjemnou věc, v Afghánistánu jsme zjistili, že tam mnoho jsme nevybojovali, ale to samé zjistíme patrně v Mali za nějaký čas, ale málo kdo to přizná, že tam víceméně jenom udržujeme nějaký francouzský kontingent, zejména po dvou převratech, kde ty vlády už nikdo neví, která vláda vůbec vládne. Že... To jsou reálné státy v kolapsu, no, to je postapokalyptický příběh, ano, tak jak ho známe z hollywoodských filmů. To jsou ty failed states. Středoafrická republika, to samé, takhle to se to dá. Somálsko neexistující a tak dále. Čili tohleto rozpadnutí Afriky by nás mohlo stát ještě problémy, minimálně ty migrační a jiné, ale bohužel není jaksi ochota to řešit po té stránce opravdu ekonomického vyrovnání a takového toho, bych řekl, nuceného vzestupu, když to řeknu hloupě, tak abychom se opravdu starali o to, aby ta Afrika nestrácela, aby se ty africké kapacity nerozptylovaly do toho chamtivého světa, ale by zůstávaly těm Afričanům, aby tam nebyly ty skorumpované vlády, ale skutečně demokratické vlády. Tak jak to udělat, nevím. Pane docente, já vám moc děkuju. Úžasný let časem a tím nádherným kontinentem, který je Afrika. Já vám moc děkuju. Buďte zdrav. A věřím, že na to někdy, že vybereme třeba jeden prvek, jedno téma, jeden segment a budeme se o něm bavit, protože, a za to vám vlastně děkuju ještě taky, to zjednodušení musí být, aby se to téma vůbec dalo nějakým způsobem uchopit. Ano, Afrika by si zasloužila takový ten regionální přístup minimálně, protože skutečně, jak jsem říkal, jsou tam naprosto jiné regiony, které procházejí jinými fázemi vývoje. To, co jsme říkali, to schéma neplatí všude pochopitelně, takže bylo by dobré věnovat se nějakému regionu a i o tom by bylo spousta, co si vyprávět. A Čína v Africe a v současnost všechno. Ne, dost. I tak toho byla spousta. Děkuji moc. Buďte zdraví. Děkuji taky. Děkuji za pozvání.